Já jsem byl bez práce a mě se tam město držel, mistr. Ona mu slíbila, že po té mateřské za ty 3-4 měsíce, že půjde do práce. A já, když mám tu ZPS, tak já jsem se tam, pro mě práce nebyla. Je to asi jak v Rusku. Ženské dělají a chlapi jsou doma, alebo se hrají na vojáky. Asi tak to. Volné ruského vzoru. Na té mateřské to je takové. Je to takové, je to stereotyp, ale to je pořád, to je praní, vaření, žárení, sušení. Přitom se starat ještě o ten dobytek, co máme, ovečky, prasátko, pipinky, že, Luci? To, že budeme dítě, to už jsme nečekali vůbec. Mamka měla nějaké potíže s tím. Měla mimo děložní těhotenství první, potom se narodil Jarek a potom už pan doktor říkal, že asi už nebude nic. No a po těch 21 letech se nám narodila ta Lucinka. Přinesla nám to takovou změnu, milu, že maminka se vždycky přála mít dítě ještě jedno, tak se jí to vyplnilo. Přineslo to takovou změnu do našeho života. Akorát se cítím, kolikrát už jsem na to, tak si myslel, že už nejsem chlap, ale skoro taková maminka. Mně to přišlo už kolikrát tak na rozum, protože celý den prakticky, že se stará o to. Mamka přijde z práce domů, unavená kolikrát. Jak jsem se cítila, když jsem šla do práce od malé? Nechtělo se mi jít vůbec, protože takové mateřství, když to má člověk prožité podruhé a v takovém věku, je to velice pěkné, protože si to vychutnává. Ale jelikož Míra je bez práce, tak se to jinak nedalo řešit. Já jsem práci měla, tak jsem musela jít, abych o to zaměstnání nepřišla. Tak jsem šla. Tak naše Lucinka má 2 roky a 2,5 roku. 19. října bude mít 2,5 roku. Já mám títátko. Já mám títátko. To mě končila podpora a přišla mi akorát ta mateřská. No, že mě to vyjde až do důchodu. Pak půjdu na starobní pěkně, v klidu. A budeme si s Lucinkou užívat. Už bude větší, bude pomáhat na zahradě, naučí ji vařit. No a takové ty domácí práce. Hlavně musím ji naučit zpívat pěkně. Travička zelená, to je moje potěšení. Travička zelená, to je moje peřina. A už to není takové, jak to bylo, když jsi za mladá. Roky přicházejí
nemoc čím dál víc. Ty mám problémy se zubama. Dávám jich do servisu na opravu. A vypadá to tak, že budu mít protézu. No. Lucinka tak chodí se mnou k zubařce. Tam se pěkně sedí. Už si na to zvyká taky, pomalu. Nejradši mám jaro. Jak to všechno kvete. Jak se to všechno pěkně zazelená. Teď třeba ty ovečky, jak byly, tak byly malé. Se narodily. Je to takové jaro asi nejpěknější. A potom mám rád léto. A nemoc, zas moc horké ne. Do těch 27 aby stačilo. Podzim je taky pěkně sice, a když svítí sluníčko. A zima ta by pro mě vůbec nemusela být. Ta by mohla být na horách. Lyžáři asi tam užijí a tady takové předjáře by mohla být u nás dole. To je naše investice. Stalo na to celkem 6,5 tisíce i z vlečku a i z opravu motoru. No a jinak to tak, když ho potřebujeme, tak to jde. No. Takhle to startujeme. No, tak by to mělo chytnout. Tam je dneska. Aha. Nějaké počasí. Když se o to děcka musí starat. Aspoň mě ne, mě to nedělá. Mě to problémy nedělá tak. Když se o to děcko musí starat, tak to beru to automaticky. Třeba takové to kuchtění, jak jsem se zmínil předtím, že vaření to mě celkem baví. Není problém uvařit pro to děcko taky, co potřebuje. A my se přizpůsobíme k němu, takže vařím jeden oběd a jíme jako miminka tež. Dobré ráno, Lucinko. Jak jsi se vyspínkala? Dobře? Tak pojď. Pojď. Tak. Je zima? Jo. Tak. Vyčurej se. Že to děcko to se samo to neudělá. A když máš rád svoje děcko, tak nedělá to problém. Utře to prcenko. No, někdy mi maminka říká, že ji moc rozmazluji, že to je můj miláček. Ale mně se ani nezdá. Kolikrát už ode mě dostala proutkem. Takový rychlý řez. Jak byla maličká, tak to bylo... To jsem jí vařil ty kašičky, sunár, přebaloval. Vždycky jak mě zařvala, tak jsem viděl, že je počuraná, i naspinkala pořád. Takže
Když byla malička, tak neměl takový problém. Velký s ní. V noci nám spala celou noc. Vždycky, když byla počuraná, anebo když měla hlad, tak se stanulo, dalo napít, přebalili jsme a spinkovali ráno. V životě bych chtěl vyhrát nějakou větší sumu ve spolce nebo šťastných 10, aby jsme si mohli zakoupit ty nejnutnější věci, které potřebujeme. Je třeba koupit nové zaslony, koberce by se nám zašly. Jsem na tom baráku střecha by se měla natřít. Nový kabát dát v fasadě ještě. Ještě jednou natřít. Raz, ale ještě jednou by se to hodilo. Jenomže finance ty nejsou. A snad se to nějak podaří časem. Dej mi ručičku. Sama umíš. Tak to jdeme. Tak nic Zdeno, pojď. Ukážeme prasat. My jsme tu navezli písek. Slivanensky černý. A jak to zmokne, tak jsme nestihli dát ještě kamení. Že? Pojď, Lucy, pojď. Dáme nasečem ovečkám, trávu, ona mi pomáhá nakládat na kolce a už je to s ní takové dobré. Luzka má nejradši zvířatka. Ovečky, pečenky, slepičky a nejvíc ze všeho má nejradši kočičky. Mám takový kameň. Brusky jsou drahé, tak jsem našel to a s tím brusím. S mámkou jsme 22 roku a to jsme šli poprvé na ples. Kupila zastavku lesy, tak a ujeli jsme Mašíka. No tak on už může mít takový, jak jsme ho měřili, tak 190 plus minus, tak 180 kg by už mohl mít. Masaj. No ještě 3 týdny a už půjdeš. Už se budeme zase mít dobře. A teď, když už to Ferdu nebudeme mít, to myslím to prase, tak budeme pro byka dělat sečku se šrotem a bude zase použitá. Můžu předvést, jak to dělá. Se potom smíchat se šrotem, dá se mu to do koryta a bude přibíraná kilák. Tak tady se jde do sklepa, do garáže a do kotelny. Sklep máme jinde.
Tady jde se do kotelny a do garáže. Do garáže tady má. Je tady pínec, všelijaké. Tady je pine. Tady připravil k tomu bravkovi. Já ještě chleba musím namočit. Tady jsme koupili levný chléb, tak mu tam vždycky přidám. Ten větší kyblík je díravý, tak musím tam dát 2. Ten malý by se zase vyvrátil. Tady jsme museli uskladnit brambory, protože tam do toho sklepa, co máme pod hospodářskou budovu, se nám tam dostali potkání. Jinak by nám je všechny zežrali. Tak jsme tam dali jedu a budeme muset vybetonovat podlahu. Jak to tam bylo celé poryté jak od chrtka. Tady máme kotelnu. Máme topení, kotel Bělorus. Běží už 2 roky bez poruchy v kuse. Že ohříváme vodu s tím. Sice je to kombinované na elektriku, ale té vody je málo. Bydlíme tady 2 rodiny prakticky a mladí mají děcko, my máme děcko a spotřeba vody je moc velká, teplé. No jinak mám tady pracovnu na košíky. Chvílkama, jak je čas, obyčejně to vyjde tak tu sobotu, v neděli, přes zimu. Dělám takové košíky a větší. No, tady mám 10 ton, no ještě nedoděláme. Já jsem začal dělat košík a už jsem nedodělal. A na Vánoce jsme potřebovali svícen, tak jsem si říkal, uděláme z toho svícen. Tady jsme napíchali větvičky, nějaké kvítečko tam bylo a byla to pěkná ozdoba. No. Takovou šikolku dostala na Vánoce, na Ježíška. A ta byla až šťastná. Ta hned na to skočila a už šlapala nožičkama o zem, se odrážela. Hop. Sama se. Tak podej mi ručičku. Opět se jde. Tak, běž. Běž tamhle. No, o pořadek se dělíme, že? A o Lucinku se dělíme tež. Tatínek se stará o ní dopoledne pořádně, to je na ní vidět, jak je krásná a zdravá. A odpoledne se dělíme tím, že tatínek jde pokluzat, já už se za zónu starám a Míša. Že Míra se pořádně umí a dobře postará o syna, tak jsem vůbec neměla strach mu svěřit tady to dítko naše druhé. Protože na něho je spoleh. Já vím, že to každý chlap neumí, ale on má tady na to přímo vlohy.